Papi, pojď sem! Je to naléhavé! Diamante, co se děje? Já budu mít dítě! Oh. Hip-hop trola? Mini diamant jsem já, celý život tátova. Mí dělo samá, cvitka rozsvítí tvůj obličej. Všichni, vím, co si myslíte. Vaše oči nejsou zvyklé vidět tolik barev a pěklosti. Tak staň! No, přátelé, asi koukáte na moc temných filmů se skličujícími antihrdiny. Možná je na čase pustit do vašeho života slunce. Tak pojď, vaše království! Co se to děje? Jsem královna Barbara od hardrockových trolů. Na roku? Zničím všechno hudbu, kromě roku! Kdo to byl? Pravdou je, že existují i jiné druhy trolů. Vážně? Ti jiní trolové nejsou jako my. Jinak zpívají, jinak tancují. Jsou jiný způsobem, který si ani neumíš představit. Všechno nejlepší? Díly nevadí. Musíme spojit všechny troly a zabránit Barbře zničit veškerou hudbu. Já půjdu s tebou. Jdem zachránit svět! Tak jo, ahoj! Svět, kde všichni vypadají stejně a znějí stejně, to není harmonie. Tím všechny troly pod jedinou hudbou. Naší hudbou! Nepřestanu bojovat, než všechno bude správně. Mám tě! No, mám to ve vlasech, mám to ve vlasech! Jak si s ním dokážeme zachovat styl? Ochráním vás za každou cenu. A malíček na to. Malíčkový slib nesmíš porušit. Maličkový slib je tu.